Čau, zdraví vás Train Hunter. Mám teď tady takovouhle blbost, je to alarm na kolo, koupený od Číňanů za nějaký 300. Ale já už jsem to viděl u kámoša a to je opravdu sranda s tím. Tak se teď podíváme, co to vlastně je. Je to věc, která by vám měla ochránit kolo před zlodějema a zároveň je to blikačka. Mrknem do krabky, co tam je. Tak, hele, návod. Aha, rozsypaný čaj, tyjo. Angličtina, super, tak aspoň, že tak. A tady máme tu hlavní věc, tedy ta blikačka, nějaký čudlíky na tom. Pak je tady dálkový ovladač, symbol zámku, odemčení, nějaký blesk. No prostě si takhle budeme zamykat a odemykat kolo v podstatě jako auto na dálkový ovládání. Tohle to je nějaký držák na řidítko a tohle to dálkový ovladač, který se pak dá třeba na klíče. Pak je tady nějaký USB kabel na dobíjení, protože to má v sobě akumulátor, takže člověk nemusí řešit baterky, dobrý. No a pak jsou tady nějaký držáky, dá se to dát takhle buď pod sedlo, a nebo na sedlovku. Jdem to hodit na bike. Ona je to v zásadě blikačka na kolo, že jo? Já už jsem si zjistil, že tady ten čudlík udělá blikání, takže jo, bliká. A bliká dokonce různými styly, takže to musím nějak vypnout, ale co se týče úchytu, to znamená, že to bude někde vzadu a mají tady k tomu takovejhle docela fajn úchyt na lyžiny pod sedlem, což jako fajn, tady se pak dá šroubek a bude to držet. Akorát já tady mám hodně málo místa, jo, takže já tady tenhle ten úchyt zrovna moc nevyužiju, ale je tady i klasická objímka na sedlovku, což je jako blbý, že já mám tu teleskopickou, takže to musím dát tak jako docela dolů, ale pořád je to docela v normě a svítit dozadu to nad kolo bude. Takže teď tady k tomu ještě je potřeba takovejhle držák, který se k tomu takhle dá. A pak šroubky a imbusáky, který dostanete k tomuhle využijete. Nejdřív objímka, pak tahle věc, ale rovnou si to našroubujem. Tady na to nějak přiděláme, trošku níž. Dotáhneme ještě pořádně, ať to drží. Pevně těma šroubama je to k tomu kolu přidělaný schválně, protože to není jenom obyčejná blikačka, že jo, ale je to ten alarm, který má v sobě i pohybový senzor a hlasitou sirénu. Takže to pak funguje tak, že jak máte to kolo zabezpečený a někdo s ním pohne, tak vám ten alarm spustí. No a kdyby to byla taková normální blikačka nacvakávací a snadno oddělatelná, že jo, tak ten zloděj to okamžitě využije, oddělá to a hodí někam do křoví. Ono ne, že by tady nešlo zabrat silou a vyrvat to z toho plastu, jo, ale přeci jenom je to tam napevno, šroubka má přidělaný, takže jo, servat to dá pochopitelně trošku víc práce, než jen tak to nějak vycvaknout. Každopádně máme to teďka přidělaný, takže bychom to mohli vyzkoušet, ale máme tady k tomu teda dálkové ovládání, jsou na tom nějaký 4 tlačítka a já si radši přečtu ten návod, než aby mě to tady začalo řvát. Dobrý, tak už je mi asi všechno jasný a půjdeme to vyzkoušet, ale někam ven, do praxe, zkusíme načapat nějakého zloděje. Zašel jsem si na cestu, kudy vím, že chodí stará známá zlodějská firma Loupežník Kolohmát a nachystal jsem mu tady takhle svoje kolo. Pěkně nezajištěný u stromu, ale nezajištěný jenom na oko, protože já ho mám zajištěné alarmem a tady mám od něj dálkový ovladač, který vypadá jak ovládání centrálního zamykání u auta, že jo? A taky má vlastně podobnou funkci, zamče nám to kolo. Mačkám na zámeček, 3x to pípne. Tím se to aktivuje a pak ještě jednou finální píp. Pípl. Tím mě potvrdil, že od tohohle pípnutí už je aktivovaný ten pohybový senzor. A teď, když s tím někdo pohne, tak to začne řvát. A já se půjdu schovat někam do křoví i s kamerou a budeme číhat na kolohmáta.
Tak hurá, kolo mi nikdo neukradl, alarm zafungoval a řeknu vám na to, jaká je to nějaká levná cetka z Číny za 300, tak ono to svůj účel plní. Já myslel, jak to bude houkat, že bude jako sranda to, jak to nefunguje, ale ono to přitom docela funguje. A jediný co, tak třeba ta reakční doba, že by mohla být možná taková trošku jako rychlejší, však jste si jako sami všimli, že ono to nejdřív 2-3 sekundy jako vyčká, potom to zahouká jednou a až když se potom jako s tím kolem manipuluje dál, tak to teda jako spustí non-stop ten řev, jo, takže tady bych třeba možná ocenil, aby to po nějakých těch 3 sekundách už rovnou řvalo naplno, ale na druhou stranu, hele, účel to plní, tu funkci jako paky a rozhodně, když tohle to třeba zkombinujete s nějakým jako dobrým zámkem na kolo a necháte to u hospody, tak to riziko, že vám to někdo ukradne, rozhodně jako něco snížíte. Protože jakmile to začne řvát, a ono to začne řvát, i kdyby chtěl zloděj urvat jenom tohle, tak samozřejmě s tím začne hýbat a začne to řvát, že jo. Takže to upozorní jak vás, tak všechny okolo. Zbudí to pozornost a hnedka toho zloděje může z toho kola někdo skopnout nebo tak něco, jo. Takže rozhodně to nějaký smysl má. Je mi sympatický, že to má ještě tu duální funkci té blikačky, což je fajn, že když už takovou škatuli na tom koli vozíte, tak má nějakou funkci navíc a navíc se to do toho pěkně jako maskuje, jo? Že si zloděj řekne, no má tam blikačku, no tak dobrý, jo. A ono to začne houkat, jo, a houká to fakt nahlas. A to je až překvapení. A co se týče třeba výdrže, tak to je taky docela fajn, jak je tam to micro USBčko, tak se to dá nabíjet normálně nabíječkou na mobil a vydrží to 14 dní a pak si to jako dobijete, aby to jste měli zase jako jistotu, že vám to bude naplno řvát. Ona ta blikačka by vydržela blikat daleko jako ještě další dobu, ale aby ten alarm byl naplno, že ho naplní koule, tak je dobrý to občas takhle jednou za čas dobít. No, ale co se týče funkcí, tak ještě to nějaké funkce má, protože na tom dálkovém ovladači jsou 4 čudlítka. A jedno tedy je na zamčení, jedno na odemčení nebo odalarmování, pak je tady spouštění blikačky dálkové a pak je tady zvoneček. A ten zvoneček dělá tohle. 3x to pipne a když takhle pojedete někde na cyklostezce a bude vám tam zavazet nějaký bruslař a tohle na něj uděláte, tak se lekne, spadne do škarpy, no a budete mít volnou cestu a to je účel, že jo, to je super. Takže, ne, já věřím, že se za stolik jako nelekne, byť je to nahlas, ale je to prostě funkce zvonku a může se to hodit. A k tomu právě ještě výrobce dává tuhle tu věc na řidítka. Dnes si to takhle můžete páskou přidělat a pak ten ovladač do toho zacvaknete a máte to takhle na řidítkách, můžete to ovládat palcem, ale já nemám rád žádný jako bordel na řidítkách, takže bych si to dal spíš radši někam do kapsy. Hele, za 330 korun nebo kolik to vychází, no prostě $15, to je docela věc, která, hele, nevím, jak to je třeba s trvanlivostí nebo voděodolností, to jsem tak nějak jako nestudoval. Je to levná elektronika z Číny, takže jo, těžko odhadovat, ale takhle to jinak funguje a za ty lové, no proč ne, je to další taková trochu jistota nebo snížení rizika toho, že by to někdo ukradl. A jinak to teda prodává Gearbest, odkaz najdete dole pod videem a jinak je tam všechno zadará, poštovní zadará, clo, daň se neplatí, protože je to v tom limitu, takže 330 korun, akorát si musíte měsíc počkat, než to dorazí. Hele, zajímavá věc, myslel jsem, že to bude sranda o tom, jak takovýhle blbosti nefungují a ono to nakonec docela funguje, takže díky za tip kamarádovi a doufám, že třeba ještě něco takovýhodle společně objevíme, když tak mě taky můžete dávat tipy a já to pak vyzkouším a dám vám vědět, jak to funguje nebo nefunguje. Tak se zatím mějte a u dalšího videa. Čau!